Nazdar, nazdar lidi, já vás zdravím, jsem XTZ a vítám vás u čtvrtého let's play z Minecraftu. Bohužel to nebude z naší série, protože já jsem, nechci být vulgární, takže jsem na hlavu, protože jsem si omylem vymazal náš svět. Takže všechno, co jsem tam udělal, nebylo toho tady za stolik. Tak jsem si smazl. Takže nám nezbývá nic jiného, než si založit novou sérii. Tak single player, create new world, název dáme YouTube. Takhle. Tak. Ježíš Maria. Tak. Survival, nastavení. Seed dáme třeba. YouTube. Tak. To necháme, tohle nebudem podvádět. Bonus čest si zapnem, protože to je takový zajímavý. Tak a jdem. Tak, kde se vygenerujem? No, já jsem si to samozřejmě... Co to je? Jsem se bugnul. Tak, dobrý. To jsem si samozřejmě mohl myslet, že se vygeneruju hned tady. Ve sněžném biomu, já ho nemám moc rád. Tak. Super. Dobrý. To máme docela v pohodě. Tak. V pořádku. Krumpáče, dva. A tak, jídlo. Dobrý. Čestu si rovnou vemem. Tak. Podívám se, kolik máme FPSek. No. 45 a 46. To není moc. Já nemám ty, já jsem si zapomněl, že já jsem si dával vlastně Minecraft do 1.3.2, aby jsme mohli hrát přes LAN, protože tady to nějak, mi to nějak nešlo a nemám teďkon nainstalovaný Optifine a jak vidíte, tak ani Race minimapku. Takže... Takže... Hop, tak. Takže možná proto to je takhle, no. Ale tak nevadí. Já se na příští díl už se ho na instalu. Tak. Tak si uděláme zase schody. Jako v minulém díle. Bydlet budeme zase na poušti a barák asi udělám stejný, protože byly tři díly. Postavil jsem barák a hned si to vymažu, to je prostě nenormální. To fakt není normální u mě. No, u mě je to teda normální, protože to se může stát opravdu jenom mně. Tak, omlouvám se, že nebyl teď dlouho díly nějaký, a protože já jsem neměl vůbec čas. Byl jsem taky nemocnej a prostě nebyl vůbec čas, takže měl jsem taky, jsem se musel hodně učit a nebyl vůbec čas, takže proto to bylo, no. Teď už snad budu natáčet pořád, tak. Kamen stačí, já jsem si tady za muziku a ji vypnu, tak, dobrý. Tak, hop, jdem, tady už máme dřevo, super. A já si myslím, že ta bonus česka je takhle na začátek hned dobrá, protože vlastně vám to hrozně usnadní to hraní, protože koho nebaví hned si takhle jít dělat, koho si nebaví kutat dřevo a dělat si dřevěný grumbač, tak si myslím, že to je dobrý. Že to není zase nějaký něco, že by vám to zase strašně tomu pomohlo. Prostě je to takový ještě meč. Jenomže vám to ten začátek, že si nemusíte dělat ty základní úplně věci, tak to tam máte. Takový dobrý si myslím. Není to prostě špatný. Tak. Tak ještě chleba. Takže nějaký jídlo, abyste hned neumřeli. A já si myslím, že to je hodně dobrý.
Tak doufám, že se nám už nestane to, co se nám stalo. Že si to vymažu ovce. Tak, ovečky zabijem. Opak. A další. Tady je hodně. Tak. Už máme na postel, super. Hned si ji uděláme pro jistotu. Tak, super. Tak a můžeme jít hledat poušť. Čisto tak. Šup, šup, šup. Takže tamhle je džungle. Tady je les hned. Což je super, protože já zase budu stavit z toho bílého dřeva. Mně se strašně líbí. Tak si nějaký rovnou nakopem. Tak. Super. Super, super. No, to bude stačit, si myslím. Tak, dobrý. Dobrý. Minule jsme bydleli, že jsme měli hned vlastně poušť a vedle jsme hned měli takhle les a to bylo fakt dobrý. Protože já jsem, jak jsem říkal, stavím z tohohle dřeva bílého, protože se mi strašně líbí. A, oj, o, fuj, dobrý. Tak to jsme přežili a ušetřili jsme si bloky. No tak, abych to dopověděl, že to bylo dobrý, že jsme tam měli hned ten les. Protože já z toho stavím a když máte hned vedle pouště, materiál, který ho stavíte, tak je to dobrý. Tak, tady zase ten lightning bug. Lightning bug. To je strašný. To mě úplně štve. Už taky mohli spravit. Dělají pořád nový a nový verze a bugy jsou pořád stejný. Tak uhlí, děláme si torčky. Hned. Tak. Šup, ještě tady. To vytěžím. Super. Tentokrát to nebudu dělat, takže to střihnu, postavím barák a pak zase začnu nahrávat. Tentokrát chci, abyste vy viděli, jak ten barák stavím. Budu vám ukazovat různé kroky, jak to stavím a tak dál. Nechci, aby to tak bylo, že to postavím a pak vám to jenom ukážu. To se mi přijde blbý a udělal jsem to špatně, no. Tak aspoň jsem se ponaučil a teď už to udělám jinak. Tak, dobré. No, tady je taky uhlí, tak já všechno vemu, protože na začátek je to hodně důležitý. A iron, takže sakra, to je nemožný. Mám hlínu, mám 4 jenom. No tak to si to. Šup, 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 tak. Už budem, myslím, na iron krump, jestli tam jsou jenom... Jo, už v pohodě. Tady už mám 2. Tak. Iron pickaxe už bude na světě. I meč. Doufám. Tak. O, super. Tak jo. Máme na 2 iron krumpáče, takže asi nebudu dělat meč, asi udělám iron pickaxe. 2 iron pickaxe. Tak. Tady něco, ne, tam nic není. Takže vytěžíme tady ten koul. Tak. Jinak, kromě toho, že budu natáčet tady single player, tak budu natáčet taky
nějaký mapy. Buď adventure, nebo parkour a tak dál. Takže na to se můžete těšit. Nějaký mapy jsem teď hodně hrál, když jsem měl co dělat. A hrál jsem třeba It's Better Together, Waking Up a prostě takovýhle nějaký mapy. Když jsme si zahráli, tak to bych natáčel, no. Uvidím, jestli to budu natáčet sám nebo s někým, ale asi sám. Protože bych musel dělat server přes Hamaši a se mi moc nechce, takže... Netopír, tak. Uhlí, tak to taky vemem všechno teď. Uhlí je takhle hned ze začátku důležitý. Tak. Zkoušel jsem si dělat takový plán, jak bych natáčel, takže obden bych vydával 15-minutový videa z single playeru, takže prostě dneska je pondělí, takže ve středu vydám další díl a v pátek taky. U víkendu uvidím, o víkendu budu vydávat asi v sobotu díly. Takže jedině takováhle změna by byla a jinak mezi tím bych vydával takový desetiminutový, nebo ne desetiminutový, ale 15, taky udělám 15, ať 10 minut je moc krátký, tak taky ve čtvrtek, v úterý a v neděli budu vydávat teda ty mapy nějaký. Uvidím, jestli to nebude nějak hodně dlouhodobý, spíš jako si zahrajeme třeba jenom ty známější nějaký a můžete mi taky posílat nějaký mapy, co chcete, abych zahrál, tak normálně mi můžete poslat odkaz na nějakou mapu, já si ji stáhnu a zahraju si ji. Takže tak, no. Takže vlastně budu natáčet každý den díl, každý den. A hned ten den to budu asi uploadovat. Takže vlastně donatočím díl a hned to uploadnu. Někdo to dělá tak, že natočí třeba tři let's playe po sobě a pak to třeba postupně uploaduje po 3 dnech, nebo tak nějak, to je jedno. A já to dělám tak, že natočím díl a hned to uploadnu a pak další den natočím další a zase uploadnu. Takhle mi přijde, by to takový lepší, no. Kolik máme uhlí? 39, 27 ironů. Tak. To vypadá docela hodně velká jeskyně. Že to bude. Tak. Já už bych to pro dnešek asi teda ukončil. Myslím si, že... Chtěl jsem vám říct teda, co budu dělat, bylo to spíš, nechci říct úplně informačka, ale bylo to hodně informační video a přitom jsem těžil a tak, prostě začátky, takže to je všechno a já se s váma teda loučím a budu rád za každý palec nahoru a za každý odběr, nějaký pěkný koment, když mi dáte, budu rád. A to je ode mě opravdu už všechno, já se na vás těším v dalším díle a...